Jak si připravit výtečné kynuté knedlíky s ovocem? Do 350 g hrubé mouky přidáme 2 špetky soli. Další důležitou ingrediencí je rozemletý cukr moučka. Dopředu si rozehřejeme mléko, asi na minutku stačí. Mléko by mělo být vlažné, jeho teplotu je dobré vyzkoušet prstem. V mikrovlnce rozehřejeme také máslo. Do rozemletého cukru přidáme asi půl kostky kvasnic a pečlivě rozmícháme. Vznikne hnědá kašička, do které přidáme půl hrnku vlažného mléka a 1 či 2 špetky z připravené polohrubé mouky. Pozor na sůl, ta by neměla přijít ke kvasnicím. Lehce promícháme a dáme kynout na teplé místo, asi na 20 minut. Mezitím si v malém hrnečku připravíme mléko, do kterého přidáme a jemně rozmícháme 2 žloutky. Pokud budeme na knedlíky strouhat tvaroh, je dobré z něho vysát vodu pomocí papírového ubrousku nebo utěrky. Když jsou kvasnice pěkně vykynuté, začneme připravovat těsto. A to tak, že si uděláme v mouce důlek, do kterého následně nalijeme všechny kvasnice a pečlivě, ale opatrně zamícháme. Přidáme mléko se žloutky a opět promíchneme. Nakonec přidáme máslo. Nyní začneme těsto propracovávat. Moderní hospodynky použijí na dobré vymísení těsta mixér s metlami. Těstu to nevadí, příprava je rychlejší a výsledný efekt je jemnější těsto. Hustotu těsta regulujeme přidáváním mléka. Přidávání je velmi opatrné, aby jsme těsto neudělali příliš řidké. Pro náš recept vyjde na těsto asi 1/4 litr mléka. Těsto je akorát, když se pěkně táhne, není tuhé a nelepí se. Takové těsto v míse zakryjeme a odneseme na teplé místo asi na 40 minut až hodinku nechat kynout. Tvaroh, který jsme sušili před chvílí, je stále plný vody. Dostáváme radu, že se vyplatí nechat tvaroh zabalený v ubrousku klidně i přes noc. Nachystáme si vodu na vaření knedlíku, kterou přivedeme k varu. Na samotnou výrobu knedlíků si připravíme plochu, kterou posypeme hladkou moukou. Pomocí lžice vykrajujeme z těsta pravidelné kousky, které umisťujeme na vál. Namočenými rukami tvarujeme koule, které roztáhneme do placičky. Jde to rychleji, když zaměstnáte i pomocníky z rodiny. Jistě je bude bavit i plnění ovocem. Nejdříve dáme ovoce na připravené placičky. Nejlepší je, když máme čerstvé domácí ovoce. Takto připravené placičky s ovocem začneme dobře pomoučenými rukami uzavírat. Na uzavření hodně záleží. Mělo by být dobře provedené, aby při vaření ovoce z těsta nevyteklo. Děláme jakoby pytlíčky, které válením v dlaních pečlivě uzavřeme a vytvoříme pěkné kuličky. Po uválení a uzavření všech knedlíků je necháme na 5 až 10 minut pod utěrkou uležet. U toho si nastrouháme tvaroh na posypání. K nastrouhanému tvarohu přidáme podle vlastní chuti na jemno namletý cukr a řádně promícháme. Na polévání budeme potřebovat slabou půlku másla. Do vařící se vody dáme půlku množství připravených knedlíků, ale musíme být hbití, aby byly knedlíky rovnoměrně udělané. Zakryjeme a necháme 4 minuty povařit. Po 4 minutách zkusíme na jednom knedlíku pomocí vidliček, jestli je těsto provařené i uvnitř. Jestli ještě není a táhne se, necháme knedlíky ještě minutku vařit. Při vyndávání jsme také hbití a pokud máme pomocníka, může nám knedlíky hned propichovat. Po uvaření hned servírujeme. Posypeme tvarohem, polijeme máslem a je hotovo. Shrňme si potřebné ingredience. 350 g hrubé mouky, 20 g, tedy asi půlku kostky kvasnic, 250 ml vlažného mléka, 2 lžičky mletého cukru, 2 lžíce rozpuštěného másla, 2 žloutky, 2 špetky soli a asi půl kilogramu ovoce. Na posypání budeme potřebovat asi 200 g tvrdého tvarohu,
cukr podle libosti a necelou polovinu kostky rozpuštěného másla. Přejeme dobrou chuť.